Takže rozhovor s Chloupkem. Pane Chloupek, tak nám něco řekněte. Barán Chiquita. Cože? Já bych to viděl právě diskriminace. Za to, jo. Protože tady ukaž mi táto toho pindoura a Blanka mi povídá. Zbal ten foťáka jdeme. Nechtěla vidět Pindiura. Já nevím, jestli ho chtěla vidět, ale No, nechtěla. Panu místě. Nechtěla pozvadit, že na něm podepsáno. Bláňa tam je napsáno, jo? Ty jsi přes ty Blanky, co? A bude to na chybí. Pane Chloupek, my chceme něco slyšet. Co? Naběhla, vy. No všechno. Říkej. Kdyby si držela hubu, tak Jak se ti to dneska, jak se ti dneska líbilo? Řekni. Jo, moc hezký to tady bylo. Hele, Měli plný jalapeňo. chlapi. I jídlo tady bylo. Už je tady to poskromnu. A je dobrý. Zábava, super. Všechno jako osvícení, super. Osvícení. Jako tě někdo osvítil, nebo? Jo. Jo, aha. Já jsem výjimečný. Jo, ty jsi výjimečný. Pozor. Pozor, ano. Ne, jeden pán. Jsem byl v hospodě a jeden starý pán. Jo, to byl ten starý pán. Indián. To už víme. Počkej, ale my se chceme zeptat na něco jiného. No, Jsme v pražském supermarketu Kotva a ptáme se nakupujících, jak jim chutná rama. Tak, rama je dobrá, není nad český máslo. ano. Stoličná je. Ukaž nám holuba. Ukaž, já se ti podívám, jestli máš něco v nosánku. Ukaž. Já to mám chlupy. Nechoď nikam. Syn zavřeno, zamknuto je určitě. Zamknuto na 10. Ale víš o tom, že mi tady blikáš, jako jo? V tom. Mi to blikáš, vždycky, když blikneš, tak mi to udělá Ale já se naučila dost to Ne, a po nemluví. Blani, neblázni. Počkej, hele, Blani už běží, hele. No běží, nevím. Já vás tam nevidím. Vy tam máte moc tmu, tam vás nejde vidět. Kluci se od sebe postaví. Kájo! Postaví se od sebe kluci. určitě, 100%. Já si myslím, že... 200%. 200%. Hele, to blikne vždycky, hele. Blani. Já moc to nechodí. Nemusí. Počkej, děláme záběr to mezi noží. Tam mluví nebo mezi noží. Mezi noží. No, on tam má foťák. Blani. To už máme Blani. kapalu. Máš svou skleničku? Já nemůžu už pít, já fakt jako já víc za lidé nevypiju. Já ráno řídím. Kam? No ty bylo chodit do té práce. Na to chodil sám. Jo. A kolik nadýchá? Členské fórum. Havaj. Havaj. Tam potřebuji teda. Ahoj. Konnichiwa. Konnichiwa, to jsem někde viděl, to byl nějaký film taky. Konnichiwa. Tak Aha. tak si. Poslední cár. Konnichiwa. Poslední cár. Kár? Kár. Počkej, táto, to Mrazík. máš šošolku. To bylo mrazíkové. Kár. Babuška Januška. Ano. Kár. Ty tviňáku je. Máš baleno, říkal si, že on počká.
Blaní někam neutíkej. No, já to myslím vážně, ale... Já vím, co pak studovat ty A jestli to takový nějaký, tak co? A po nám nejde vidět vůbec. Tady je tma. On zase spí. Jo, tak ty spíš, aha. Tak to budu to normálně. To je rozbitý. To je normálně. Tak já to vypínám, jo? Ty Aha, pínám. Že si budeme dáme se- ještě něco hezkýho do kamery, když já to vypínám. Dobrou noc. Je 2 ráno, dobrou noc. Počkej, 100 penzí.